Ciao tutti! Ahoj všichni, zdravím vás ze slunné Itálie. Chcete, aby si vaše děti uměly hrát, aby uměly zpívat, ale hlavně, aby uměly mluvit italsky? Není problém. Zábavnou a hravou formou odkryju vašim dětem krásy italštiny. Nudit se určitě nebudeme. Naučím vaše děti plno nových věcí. Žiju v Itálii už skoro 17 let a všechno, co jsem se doposud naučila, ráda předám nejen vašim dětem, ale třeba i zrovna vám. Tak doufám, že se brzo uvidíme. Spero ci vediamo presto. Arrivederci!